Tak vítejte u nového videa a po delší době zase natáčím vlog tady z GoPro, protože se mi nechtělo tahat velkou kameru. A dneska trošku změna od Londýna, dneska jsme v Bournemouth, což je vlastně město vedle Southamptonu a vydali jsme se sem dneska z jednoho prostého jednoduchého důvodu, a to, že je dneska nádherně, nějakých 27 stupňů na sluníčku a je tady velká krásná pláž. My jsme ještě nebyli, takže teďka se jdeme podívat na tu pláž a dneska celý den se budeme koupat. Bohužel ten samý nápad jsme neměli jenom my, ale asi jak dalších 1000 studentů, protože jim vlastně skončila škola, takže teďka mají prázdniny. Takže tedy s náma ve vlaku jo, strašně moc lidí, strašně moc studentů a všichni jdou na pláž. My teďka jdeme tady trošku klidnější části města, protože jdeme trošku vedlejší ulicí, nejdeme úplně po té hlavní. Za chvilku se dostaneme k pláži. Pokusíme se někde zamknout naše věci, protože nevíme, co s tím úplně, když budeme mít věci a budeme se chtít jít koupat. A potom už jenom koupačka dneska. Je opravdu 27 stupňů v Anglii, plný sluníčko. Nic jiného se moc dělat nedá. Tak si užijte dnešní video. Tak jsme tady dorazili na pláž, tady máme věci a tady už je takhle moře. Je to neskutečný a člověk má pocit, že prostě někde v Řecku nebo na dovolený. Každopádně tamhle vzadu je ten hlavní pír, ten hlavní, jak se jim říká česky? To hlavní molo, kde jsou vlastně různé atrakce, různé občerstvení, ale tam strašně lidí, takže my zůstáváme tady, kde je o dost míň lidí. Ale je to taky daný tím, že je všední den, přes víkendy tady opravdu hodně lidí. Je teďka do plavek a konečně do vody. Tak uplynuli asi 2 hodiny a jsme pořád na pláži, jak můžete vidět, tak tady za mnou je už o dost víc lidí. Nevím, jestli je vůbec něco slyšet, vzhledem tomu, že jsou tady vlny, vzhledem tomu, že fouká, ale je to tady super, no. Jako krom těch lidí, ale to je prostě daný tím nádherným počasím a tím, že mají vlastně teďka studenti volno, je to paráda, člověk vůbec nevěří, že je v Anglii. Prostě je na pláži, písečná krásná pláž, opalování, koupání. Jak se ti na tím líbí Bournemouth? No to je skvělé. Tak to teda nevypadá jak Anglie, no. Ale to moře je teda strašně studený. Jo, to je jediná věc, no. Moře je úplně neskutečně ledový. A je to daný tím, protože je to prostě jakoby Lavanč, je to prostě Atlantik. A koupat se tam je dost smrtelný. My jsme to zatím jenom jednou, takže. Byli jsme tam zatím jenom jednou, ale. Trvalo by to půl hodiny. A trvalo nám to fakt hodně dlouho. Ale místňáci jsou prostě zvyklí, takže tady, když se podíváte, jak se koupe fakt hodně lidí. A my za chvilku půjdeme na druhý kolo, pokud tam neumrzneme teda. Jaký to bylo? No, to i když to vyklepeš, tak to vždycky půjde na někoho. Musíš opatrně. A on to moc nepotřebuje, to už je vyklepaný v podstatě. A nebyla malá. A já jsem ji viděla. Viděla jsi rybu? Byla to varliba. První keforka. Kde jsi viděla rybu? Tam. Je to před chvilkou. Před chvilkou jsme tamhle viděli něco divného. Chvilku to tam plavalo. Pak to zmizelo. Potom jsme se byli tamhle najíst. Nebo spíš si dali něco k pití, nebo já jsem si dal něco k pití.
my to tam měli relativně drahý. A dnešní video je takový, že tady koupeme a v podstatě nic zase neděláme, protože nic neděláme, protože dneska je to prostě zasloužený odpočinek. A přišli jsme prostě do Bournemouth, ani ne se koukat jako na to centrum, nebo procházet si město, ale vyloženě se jít vykoupat. Teďka už je, kolik je? Kolem čtvrtý? Pátý? Kolem, řekněme, kolem pátý a už je tady méně lidí. Ono to sice není úplně vidět, ale celkově jako na pláži a tady za mnou, kde je ten hlavní pír, tak tam je už potom méně lidí. A sluníčko už nemá zase takovou sílu, takže je v té vodě celkem zima. Ale je to super, je to parádní. Na to, že je člověk prostě v Anglii, tak se podívejte na tu pláž. Tamhle takhle, od tamhle tučkam až dohlínete, se táhne prostě pláž. Tady takhle nahoře jsou ubytování a ta pláž pokračuje a je zase úplně daleko tam, kam dohlídnete. Takže my tady se ještě budeme chvilku koupat a pak se půjdeme někam najíst, protože máme hlad. Takže čas večeře a pomalu, ale jistě se budeme přesouvat zpátky do Southamptonu. Tak jo? Tak. No, takže je asi nějaký koupání a potom konečně jídlo. Ahoj. Je vidět, jak jsem spálenej? No, myslím, že to bude vidět spíš ve stínu. Nehodí, každopádně jsem se spálil. Znamen tomu, že jsem Albi. A je to poprvé, co jsem byl na sluníčku takhle dlouho. A když jsem se mazal 50, spálil. No to asi málo. Nebo to se málo. Nevadí. Jediná nevýhoda, která tady je, že člověk musí neustále čekovat své věci, protože tady nemají žádný lokry, takže veškerý věc má člověk na pláži a musí se nedělávat bacha. Lokry tady byly, ale pak je od tím stavovali. Protože tady pláži droga. Používala dílání drog. Dokázají. No, takže tak. Takže půjdeme najít, co ještě tam vyklad. Teďka vystoupili v Southamptonu už a jdeme zpátky na ubytování. A už jsem potom nic se natáčel, protože už nebylo co. My jsme se ještě jednou vykoupali, pak jsme si dali něco k jídlu a už jsme šli vlastně na stanici Bournemouth a v Bournemouth jsme se nějak nezdržovali. Takže tak, koupačka dneska super, nevím jak tohle se stříhám, to velký kratší video. A jo, bylo to fajn, bylo to fajn. Bournemouth je hezký město, pláž je tam hezká, líbilo se? Líbilo. Líbilo se, tak je to asi fajn. OK, jsem teda aspoň, já jsem udavený po tom sluníčku. Spálený taky. Takže jdeme domů a dneska už jenom odpočinek. Tak jo, vidíme se u dalšího videa. Zatím čus.